vítám tě u tohohle vlogu, který bude spojený ze dvou dní, ze soboty a z neděle. Dneska se vidíme na tréninku na Kopřivnici. Přijelo tu pár hodně zajímavých aut, takže se máme na co těšit. A odpoledne jedeme na Trojhaly a v neděli budeme taky na Trojhaly. Čeká nás hodně nabitý víkend, takže nebudeme to protahovat a jdeme na to. Juhu! Nazdar, Caprito! Co je, jak plave? Dobré? Capri Sone. Jak to? Co jsi zas dojebal? Víte, já jsem chlastal všechno. Vystřízlivím a jdeme jezdit. Co je, Peťo? Chcem se podívat, jestli to není rezavé. Ze spodu. Nejde to. Nejme proč. Víme, že to fakt nejde nastartovat. Jo. Poprvé v historii. Ten Lukáš prodal za křáp, že? Tak jsem mu říkal, že za roční doba 48 měsíců už proběhá, ale aj tak. Co to děláš? Hele, napoju Sáru, tak aby mi to nehořelo v autě. Už je to přes pojistku, přes relé Škoda, no, takže je to asi nějaká Felicie. Jiný jsem nenašel, už je asi rozpráva a budu muset jít. Včera jsem nestíhal. Doháním. Dnes včerejší. No, a jdu na rozprávu. Neza. Mišku, to na mě míříš, já se bojím. Nejdeš trošku pozdě? Ne, já jedu vždycky akorát. Já bych vás tu všechny chtěl přivítat a projdeme si teďka trať, protože je to docela namotané. Dobrá, všichni, co tu jezdí, tak ví. Nepálit na místě, vždycky být připoutaný, mít helmu, zaplou. Spolu jezdí to samé. Uvidím někoho pálit na místě, balí se a už nejde na žádnou naší akci. Jo, ten skončil všichni, takže to byl fakt nerad. A jaký doma za sponzoruje? Chceš to projet? Můžu vám to projet. Co je? Chceš se postavit na stavě, protože jste strašně pomalý. Vyčistil jsem si uši? Jsem krasavec, já vím. To dělá ta šiltovka, ta čip, ta tričko. Víš, brýle. Když se podívá na tu fotku, co teď komu ukazoval, to je magor. Když se mám jít podívat na nějakou fotku. Na tuhle? Jo, na tuhle. Vystrčil ruce tady.
No tak to ne. No. Máte to taky tak pojďte. Máte to máte tak, choďte do. Bude tím copyright, more. To není můj kanál. Jo, tak to beru, nevypět. Co nám o tom řekneš? Stýd se. To se stane, no. Měl by se stydět. Myslím, že dobrý. To nedávej vůbec. Co? Jestli tam bude, tak uvidíš. Co s tím je, Peťo? Jako právě tohle, tak se píš, že to tak bude. Jo, že? Co? No tak když už jsme u toho, tak nevíš, co s tím je? Je to rozbitý. Ale jsme se na tom všichni. Aladin mě štartuje. Lukáš to dojebal. On furt chce, aby to chytlo, vole. Pak tady má vylítel trošku benzinu a zakazuje tady všem kouřit. Tak buď chce, aby to chytlo, nebo nechce, aby to chytlo. Se nedokáže furt taky vybrat sám, vy. Takže skoro ti je to rozbitý, může za to Lukáš a... Přesně, jo, jo. Ahoj, čau. Jak pak se máš? Dobré, jde to. Co jsi dal? No i dva parky. A jsem rád, že jsem je dostal, protože bych zase celý den nic nejedl. To jsme na tom dva. Tak dva parci, že? Jo, máš na tom nový body, když jsem si všiml. Ahoj, přesně tak. No to se celkově rozšířilo, protože přední gumy nekoukaly takhle z blatníku a na přímkách vypěrovali, že to nesmí být. Takže je tam nový body kit, širší celkově, aby byly schovaný kola. Udělali jsme imitaci světel, aby se ty drahý světla japonský nerozbily a to samý zadek. Tady je celý plastový sundavací se světlama jako imitace, no. Když to projede, tak to poznat není, ale zblízka už, jo. A co tam je jako specifikace, motor, výkon a tak? Je tam z Corvety LS3 s nitrem. Jedu teď už automatickou převodovku. Na nitro to je odbržděný na 602 koní, 860 krouťák. Nemáš za co? Ahoj. You say you sliding where you at? Go make a hit, so go get a back. Ain't tryna fuck while you hit my jack. I get out my body when sipping this jack. I stay on the block, remind me of Shaq. Finessing the plug, he ain't getting it back. You can't pray to God and get your homie back. Consistency is something you niggas lack. You say you sliding where you at? Go make a hit, so go get a back. Ain't tryna fuck while you hit my jack. I get out my body when sipping this jack. I stay on the block, remind me of Shaq. Finessing the plug, he ain't getting it back. A tvoje auto je tam? Protože já auta jenom vystavuju, tak jsem si řekl, že by bylo super, aby s ním někdo jel, ať jako se projede, tak jsem to dal Haníkovi, ať jezdí. Já si dal cígo a chill. Opakuje. Kamo, je tu patník. A znám tvoji karmu s patníkama. Oh, víš, jak jsi mluvil o tom patníku? A je tam vysoký patník. A to je daleko. Ne, nejme být, kamo, jsou z tebe nervózní. Tak to byly Mauglovy kola, teď máš svoje, ne? Já nevím. Jo, to budou asi moje kola. No, ale nemusíme je zničit. Nemusíme, ale nebude to vadit, kdyby se zničilo. Víš co? Dneska je to dobré. Tím... Jeď! Thank you.
začátku to bylo nic moc, ale dobré. Hej, kamo, jsem z tebe nervózní. Jak je to možné? Nevím. Nevím, jsi zase v pubertě. Já nevím, co je puberta. Leta pro tréninku a praxe. A už to teče. Co ty tady ležíš? Ty jo, ladím výfuk, kamo. Padnul mi výfuk. Řekli jsme si, že tam chcem čerty, tak to tady poladíme. Budu to mít jako Mauglo, výfuk na eskapáskách jenom. Tak, sedím tady s Randolfem. Pustíme si nějakou dobrou hudbu, to je základ totiž. Konečně už to tady nemá bílé, už to přistříkala s černou. To bude možná na YouTube, že? Jo, asi jo. Co ne do videa, otoč se, dej mi kameru. Tak, máme tu kapra, jak máš dneska pocity? Jsem mokrej. Jsi mokrej? Ale ne ze mě. Z Randolfa. Je ti horko? Jo. Jelo. Co tady zas děláš? Ti utekl Lukáš, tak nadchádíš natáčet mě nebo co? Má se tě prý zeptat, kde je Lu. Já bych poprosil lidi všechny, aby mě napsali do komentářů, kde si tak jako myslí, že ten lump právě je. A já si to pohlídám a pak tam ten komentář napíšu, kde je. Nebo donutím lumpa, aby to tam napsal sám, co? Já to nevím. Já to taky nevím. Ale mám se na to zeptat, tak se na to ptám. Máš odpověď. Máme tady Vrška, ale Vršku. Čau. Tak co bys nám řekl o tvé 36? No moje 36, no... Funguje. To je to hlavní, co bych o ní řekl. Ale to, je to M50 B25, to je 2,5 tona stará. To na turbu a už druhým rokem, bez nějaké sebevenčí dávaný, musím říct, zaklepat, to funguje úplně skvěle. Jako. Takže můžu o tom říct, že to je spolehlivý auto a dělám jenom radost zatím. A co máš na tom za body kit? Pandem? Ale je tam pandem, je to pandem z kupečka, který jsem koupil od Tomáše Mádla, tím ho zdravím, děkuju.
ale taky dělal tím zdravím, že mi přidal tu práci, protože to bylo kompletně s blatníkama vyvisí a s tím musel kompletně vyřezat, dopasovat, protože to je sedan originálně a dopasovat kupečkový tandem na ten sedana jako je celkem sranda, ale je tam, já jsem spokojený, dělá mi to radost, já se na to vždycky podívám, tak to je teda nažené úsměv. Dobře, tak díky moc. Nemáš zač. Čau. Takže už se dojezdilo, momentálně se uklízí. Zítra se uvidíme na Trojhalí, kde bude i Lukáš a projedeme se tam všechny pěkný auta, které tam budou. Dneska už padla, takže uvidíme se zítra. Zatím, čau. Já přidávám plyn a ty zatáčíš. No tak počkej. No tak... To nefunguje? Zatáčíš, aha. To se přepl na můj. Se nejde to? Tak nic. No tak mi to zkazil. Vítám tě z Trojhalí. Dovezli jsme tady Xbox kiosek, ve kterém máme Evo. A když se otočíš, tak je Evo i tady. Mě to, tohle mě mega baví, kámo. Že jakoby hraješ, otočíš se a touto vidíš reálně tady. To je super. No, tak každopádně, dneska tady jsme jenom kvůli hraní her. To je taková chillout zóna tady. Ale pojďme se podívat, jak to tady v Trojhalí vůbec celkově vypadá. Takže jdeme na to. Tak jo, máme tady postavenou svoji vlastní zónu. Mara nám tady dal takové naše území, dejme tomu. A máme tady celý stan, máme tady merch, je tady Nelinka s Áďou, máme tady i časopisy od Fastru, máme tady nějaké stickers a spoustu dalších věcí. Dovezli jsme tady S13. Vedle toho se postavila Čurdova S13. Mě by se moc co říkáš na ten kontrast toho, že vlastně vidíš dvě stejné auta, které vypadají vlastně úplně jinak. Čurda to má vlastně na Rocket Bunny, má tam úplně jiné nárazníky, jiné kola, má to jinak jakoby celé nastencované. A pak tady vidíš moji Shadow, která je složená, má na tom Bacon Body Kit, není rozšířená, jsou to vlastně úplně odlišné auta a přitom jsou tak podobné. Takže napiš mi do komentářů, co tě baví víc, jestli úplně rozřezané auto, anebo jestli spíš takhle složené s nastencovanýma kolama. Tam máme Čurdu. Hrdý majitel S13. Určitě ji znáte, podle mě, tuhle S13. Je to vlastně moje auto, které jsem tuším v jednom videu ukázal, ale jinak jsem to nehrotil. A Čurda mě ukecal. On mě ukecával hodně dlouho a já jsem mu to auto prodal. A on z toho udělal tohle. Za mě je to super. Já se těším, až to bude dokončené i z interiéru a všechny věci. Bude to bomba. Já si myslím, že je to nepřehlednutelné. Určitě chcem natočit potom. Tam je vzadu ještě jedna 13, ukážem si ji. Určitě chcem natočit nějaké video ve třech 13, bude to super. Potom tu máme samozřejmě Supru od Honzy. Jenom bych chtěl poděkovat strašně moc lidem. Prosím vás, když jezdíte na srazy a na autě je třeba nějaký prach, nebo je prostě trošku zaprášené, tak tohle není tuška, abyste potom kreslili. Stalo se to tady, stalo se to na více autech. Prosím vás, všichni, co mají auta, mají je rádi, tak si je leští, snažíte z ní udělat hezké a vy potom přijete s tím prstem a ten lak podřete, tak ne, nedělejte to, fakt, je to úplně zbytečná věc. Každopádně, máme tady Honzovu Supru, teďka jsme otevřeli chvilkový kapoty, je tady Evo, tyhle auta už znáte, ale pojďme se podívat, co tady v Trojhalí všecko je, protože Mára tady letos naskladal úplně totální nesmysly. Já už jsem to párkrát prošel a některé věci, co tady jsou, některé auta, co tady jsou, jsem si zamiloval úplně do extrému.
co mě třeba mega baví, když, i když nejsem úplně na Ameriky, tak tenhle Mustang, to je od Jiříka nějaký kámoš a má to vyladěné do detailu, je to úplně super, dokonce na střeše vozí BMXo. Teď ho tam nemá, ale můžu si ukázat Instagram, který je tady. Když tak kapr vždycky natočí ty Instagramy, tak si klidně na ty auta můžete podat potom i detailněji. Na tohle se rozhodně podívejte, baví mě to brutálně. Potom tu máme Johnnyho GT86, kterou znáte, točili jsme s tím takový krátký edit na TikTok. Johnny tam už stihl dodělat i tohle křídlo, má v plánu to rozřezat, zase to máte jeho Instagram, má v plánu to rozřezat na Rocket Bunny a baví mě to, dokonce si Johnny udělal tady takhle napis Stark Industries a slonítko Night Cruise. Takže pomaličku to ladí dál a dál a dál a dál. Máme tady nádherného Golfa jedničku s velmi pěkným vonítkem na zrcátku, nevím, jestli to můžeme kapře úplně zabírat do detailu. Asi ne, že? Je tam I love my klobása. Nemůže chybět hlavová tříca. Čus hlava? Jaké novinky na autě? Jenom jezdíš, že? Už ti neteče olej z převodovky? Třikrát jsem měnil gufer, pak jsem zjistil, že jak jsem předělával short chip, tak jsem tam odmontoval kulisu, oj, tak ono to přestoj. Dement, vole, prostě, že? Mě to nenapadlo, že se odnukáš do převodovky, no. A ty teďka chystáš nějaký nový projekt, že? Hej, už jsem o tom mluvil, no, mluvil, že jsem koupil 3.5, ale... 3.5ičko, 90. To bude na deal asi, jo? Jako, no, to až tak v zimě odstavím a začnu se v tom trhat. Je mi to jasné, ale... je mi to jasné. No, hlavně lehlý turbo, že, to je na 3.5ičkách docela problém. To je právě největší bolest tam, no, těch aut, taky největší investice, no, dobře koupíš, ale většinou Westgate jsou hajzlu. Protože se k tomu každý chová jak hovado. Jo, ale už to dělo prostě z výroby jako tu vadu, takže to tam vždycky prostě. Každopádně líknem takovou věc, protože Koki fotil hlavový fitment a chystáme s tím design do nové kolekce a část těch peněz z té kolekce bude... Část těch peněz půjde jak Koki mu za fotku, tak i hlavovi na jeho třícu, protože ty jsi byl vlastně na Ultrace jako jeden z mala Čechů, že? Jo, letos zase jedem, no. Jedete zase? Zase. Husté. Bohužel nebude být for love, ale bude Ultrace. Se to tak blbě sešlo zase. No, chápu, ale... že je to Mejdan, ale zase Ultrace je... Já říkám, být for love bude každý rok, na Ultrace se dostaneš párkrát za život. To je pravda, takže, to je pravda. Takže jsme museli dát přednost, no, nebo museli, ale chtěli. Tak. Chápu. Mejdan proti takže, autům. Takže už se těším, takový vrchol sezóny. No jasné, rozhodně. Nic víc tady není prostě, rozhodně. Než tam. Utekla mi ta Budapešť, to mě mrzí, ale mám strach. Ta byla teďka tak 14 dní zpátky, že? Jo, jenom jo, jo. A na mě to štrika, já si prostě asi netroufnu tam po ose a nemám podval ani možnost tam odvíc jinak, takže... No jasné. Takže jsem to nějak vzdál, no, a zase peníze, víš, jako to stojí taky. Takovej vejlet, to je prostě... Tak co si budem, všechny tyhle auta jsou totální kasičky. Jo, ale... Sice tady není díra, do které hážeš peníze, ale ono, hážeš je úplně všude okolo. Jedna věc je auto, ale druhá zase, když jezdíš po těch akcích tady různě, jako já, no. Po republice, tak po Evropě, tak prostě každý ten víkend zase... Stojí dost peněz, no. Někde v prdeli, a celkově ta stavba, že jo? Jasný, to prostě je, to tak je. Každopádně tady hlavu v Instagram, zase ho natočka příku. Já jsem z něj spousta z vás už hlavíka zná. A my pokračujeme. Zatím. Jo. Čau. Teď tady máme sekci supersportu. A tady už se turuje. Kluci už si oblepujou se auta, protože někteří už odjíždí. A je to z bezpečnostních důvodů. Proto, aby se jim neobouchaly kapota a nárazníky. Protože většinou tyhle auta jsou vyloženě stencovky a kluci s tím vždycky přejedou, postaví to a nehrotí to. To uvidíme za chvíli, kolik je to takových složenek krásných. Mě by zajímalo, já budu mluvit takhle za chůze, co jakoby baví vás nejvíc, jestli jsou to prostě starší třeba složenky, jestli to jsou supersporty, jestli to jsou Ameriky, jestli to jsou německé auta, japonské auta. Zajímalo by mě tady v komentářích, abyste mi napsali co nejvíc z vašich názorů a jsem zvědav, kdo tady co nejvíc jako preferuje. Takže tady máme supersport část, máme tu i Phila Sevimpela, který tady, to je vlastně jediný drifťák, co tu je vystavený. A i to samozřejmě chápu, protože Filas to má nádherné. Tady je ta třináctka, o které jsem mluvil, je to ta, co byla na garáži a s tou budeme točit určitě nějaké společné video. Tady můžeme vidět Vento od, jo, tam Jesse Vento, zase Instagram. On dělal repliku vlastně z Rychle a z Besile a mega si s tím vyhrál.
Tak, co tu máme dál? Tady máme nějaké veterány. Hej, tohle mě baví, protože podívej se na to. To je normální Mercedes v nějakém, jako v paketu. Je to na vzduchu, je to složené na pěkných kolech a tohle to vypadá skvěle. Jako za mě je to úplná pecka, já jsem to dokonce i poslal panu Kováčovi do Mercedesu. A baví mě to, mega mě to baví. Tady máme nějakého Civica. Tady jsou brutálně konkavní kola na tom Golfu. Moc. Určitě mi i pište do komentářů, jaké auto z těch, co tady teďka procházíme, se vám líbí nejvíc. Tohle je nádhera. Já jsem rád, že jsem tady odchytl majitele, doufám, že si s ním můžu pobavit. Ahoj! Ahoj! Zdravím tě. Dobrý. Jsem tě jenom pochválit auto, protože je to mazec. Máš to nádherné a líbí se mi. Já bych ho strašně chtěl takového Mercedesa a přesně v tom setupu, jak to máš ty. Je to úplně bomba. Je to úplně bomba. Jedete už domů? Co? Jedete už domů? Tak. Jo, už jedete, jo? A to máš na vzduchu, nebo? Airride. Je to Airride, jo? Husté, husté. Airride? Tohle je za mě jedno ze tří nejhezčích aut tady na Trojhary. A je to nádhera. Je to fakt krásné. Super. Kdybys to náhodou někdy prodával, tak... Nemám tam Yaru. To je mi jasné. Dobré, mějte se hezky. Ahojte. Tohle je jedno z nejhezčích aut tady, rozhodně. Tak, co tu máme dál? Tady jsou kluci s Feliciema. Hej, já úplně jako... Samozřejmě jsou takové ty dva tábory. Jeden říká, že prostě proč to rveš do Felici a tak. Je to na jednu stranu chápu, protože prostě je spousta lidí, co to má rádo, to auty, ty auta. My jsme se bavili s tímhle majitelem, on s tím normálně jezdí. Tyhle všechny věci jsem přišel a to je všecko pozlacené, hej. To je pozlacené, kámo. To je pozlacené. To je úplně úlet. Jakože já to fakt cením. Já vím, že si děláme srandu kolikrát s Marianem ze sebe s Audinama, ale 80 je taky jeden z mých favoritů. Za mě taky jedno z pěkných aut tady. Bomba. Úplně vyladěné, všechno tak, jak má být. Fakt super. Nice. Tohle mě baví. Já upřímně jsem spíš na ty starší auta, protože mě to prostě baví víc. Tady máme další Supru. Tady máme Vipera. To je... On byl tuším v Ukaškáru. A tam se můžete pát na celé to video. A já se těším, až to nastartuje. Protože až to nastartuje, tak... To tady budou odsásat základy celého Trojhady, podle mě. Čurda! Sypej. Vracím ti klíče od tvých aut. Tak, ještě než nám ujede tohle auto. Pro mě je to největší favorit. Ještě s Corvettou, tady tou druhou. Ale... Ukážem zase Instagram. Klučina je ze Slovenska. A... Tohle je pro mě úplná srdcovka. A jsem strašně rád, že někdo postavil takové auto a že je zrovna tady na Trojhary. Je to bomba, je to můj sen a jednou bych si takového Mercedesa chtěl rozhodně pořídit. Teďka za mě největší brutalita celého snížena je tahle Corvetta. Je tam všecko úplně custom, je to samozřejmě na vzduchu. Přijelo to na podvalu. Upřímně ani nevím, jestli s tím jako vůbec jezdí. A Viper nám nastartoval teďka. Objem nenahradíš, já to říkám furt. Mazec. Tadle Corvetta je úplný skvost. Jak jsem říkal, přijel to na podvalu, já to chápu. Je to prostě... Cuksík, já bych to jinak nenazval než cuksík. Líbí se mi, jak je to úplně všecko vyladěné. Všechny prvky z karbonu. Celé, jako celé to auto, prostě je to úplná bomba a... Cením Maru, že tady dostal zrovna tohle auto. Je to mazec. To máme, co se týká aut tady nahoře. Dole jich ještě pár je, ale pojďme se pár ještě ven. Nahoře má Cody Dimkarnu. A venku probíhá... Food Festival, takže je tady plná ulice jídla. Jsou tady zmrzliny, jsou tady pici, jsou tady burgery. Je tady toho prostě strašně moc. Nealkoholické koktejly, wafle a všechno možné.
A je super, že se spojilo jídlo a auta dohromady, protože sem přijdeš, najíš se, vyčiluješ se, páješ se na auta a jsi spokojený. Je to takový vyšší level benzínkové stokovačky. Tak, tak. Ještě by byla úplně vyšší level, kdyby se tu postavila ta benzínka, kámo, přímo na tom srazu. To by bylo husté. Takže tohle je, co se týká všech aut, co jsme tady teďka viděli. Pište mi do komentářů na všechny věci, na které jsem se ptal. A my se jdeme pát zpátky do zóny.